Vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek z Mr. Inovek, to tady je slečna z výstavy. Co, jak se ti líbí vernisáž? Nádherná, všude samý mraky, krásný. Já jsem tady slečně chtěl poděkovat, že přišla, moc si to cením, určitě nefotím naposledy, lidi, trvá to tady měsíc, jsem v Krakově 15. února 2017. Díky moc za všechno, lidi, mějte se a čus. Čau.